Pátá série klonových válek, jak už jsem zmínil v minulém videu, je z pohledu Legends tou poslední. Nabízí opravdu silné emoční momenty, jako smrt Obi-Wanovy lásky nebo samotné finále, které dokáže rozbrečet nejednoho drsňáka. Ovšem, tomuto silnému finále předchází poněkud odlehčenější příběhová archa o jednotce D-Squad, která na své výpravě narazí na klona s přezdívkou Gregor, který ztratil paměť během... A víte co? Možná by to měl převyprávět plukovník Mibur Gaskor. Gregor, tvé označení je KK5576-39. Byl jsi kapitán a člen elitního oddílu. Klonovaného komanda. No a podle databáze se ztratil během bitvy o Sariš. Sariš. Počkat. Co byla bitva o Sariš? Tam utrpěla republika jednu z nejdrtivějších porážek. Sariš. Jo. Už si vzpomínám. Ze seriálu to může vyznít, jako by byla bitva o Sariš velký komiksový event, o kterém ví každý. Skutečnost je ale taková, že se tato bitva objevila jen v jediném komiksu, který má navíc pouze 10 stran. Dostat jste se k němu mohli jedině tak, že jste ho získali zdarma na akci Free Comic Book Day v roce 2006. Sehnat ho v této době opravdu nebylo jednoduché, takže když už ho konečně mám, tak se o něj s vámi rád podělím. Rutinní odvaha. Sariš, vencensorský prostor, někdy během klonových válek. Pamatujte, naším cílem je rozbít jejich linie. Ať uděláte cokoliv, vyhněte se kulometu na vrcholku hory, který střeží jejich jižní křídlo. Poté zničte zbylé jednotky jednu po druhé. Tohle je pro pozemní útok příliš nebezpečné. Nechte ten výběžek gunshipům a ARC 170, aby si s ním poradili. Tohle není snadná mise Cody, ale pokud se budeme držet plánu, tak to zvládneme. Rozumím, generále, uvidíme se, až bude po všem. Veliteli Cody, 30 sekund do přestávací zóny. Dobře, poslouchejte. Udržujte formaci čety. Čete A, jděte za mnou. Jsme pod těžkou palbou. Nesáhli nás! Jak jsme na tom, poručíku? 2 ranění, 4 mrtví. 5, pokud počítáte pilota. Ale to není ta špatná zpráva. Připadá vám ten kámen povědomí? Jo, to je ten výběžek, před kterým jsme byli varováni. Jsme přesně tam, kde bychom neměli být. Generál Kenobi nám nařídil, abychom se ho nepokoušeli dobít pozemním útokem. Ano, to řekl. Ale co by dělal generál, kdyby tu byl? Vojáci, připravte se k útoku. 8, 8, 6, 7. Myslel jsem 8, 8, 6, 9. Připravte si harpuny a následujte mě. Všichni ostatní se připravte na krycí palbu. Good! Vojáci, sejměte je! Pozor! Jednotko, cíl, ten střelec! Později. Vypadá to, že jsme přežili další bitvu, generále. Naštěstí ano. Jenom škrábnutí. Boje v mé oblasti byly o něco těžší, než jsem předpokládal. A co tady? Rutina. Přesně, co jsem čekal. Tak to byla jediná ukázka bitvy o Sariš. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo také odběr. Nejspíš si tak říkáte, proč jsem už dlouho nevydal žádné video z Knights of the Old Republic. Důvod je ten, že umělá inteligence, přes kterou to dabuji, má omezený počet slov na měsíc vzhledem k předplatnému. A vzhledem k tomu, že nám právě začal nový měsíc, možná stihnu vydat nový let's play ještě do konce týdne. Uvidíme, jak to stihnu. A zatím se mějte!